Čau lidi, dneska si jdeme zahrát naší milovanou kotičku, jo. Kde je babička? A malinká kočička, jo. Pokud vám někdy nějaká malá kočička začne běhat po domu, tak to nedělá jako, že by byla zlobivá. To dělá kvůli tomu, že plní úkoly. To je poučené. Teďka si musíme co nejvíc tam přenést věcí. A sociál to dobře. To jsem přehodil tak trošku. To je jakýsi lehčí. Dobrý. Se to hackuje. Kámo, tady se to fakt nějak hackuje. Nechceme dvakrát víc. To fakt hackuje. Lidi, nechápu proč, ale nějak se nám to tady hackuje. Pal! Byl jsem to já, babi. To je tady úplně na kraj. Babi. No, to ne, asi ne. Fakt nějak hackuje, hackři. Čau lidi, asi to bude muset ukončit.